Jako šestý může startovat Matěj Kotalík se Sofia 1 z Najbita Opalice. Sofia 1 je další klisna ze série Klisen náležející plemené knize Český teplokrevný. Jejím otcem je Řebec Sandro Klasik. Řebec, který byl v rámci Českého teplokrevníka použit za účelem produkce drezurních koní, ale vidíme i, že se prezentuje jako otec dobrých skokanů. Sandro Klasik náleží k linii tedy Řebce Sandro, založené plnokrevníkem Sacramento Song, která má tuto výhodu, že dává vynikající drezurní i skokové koně. Matkou Krisny Sofie 1 je Krisna Adéla po Řebci Wishing Luck. Chovatelem i majitelem této krysny je pan doktor Josef Kopeční z Českých Budějovic.